vzpomínáš? Už se ti taky stýskalo? Každý den tvrdě pracuju a starám se o tvůj domov, i když jsi pryč. Dělám si starosti o naši planetu. Zapomínáme, jak je vzácná. Přála bych si, aby se jí dařilo líp. Udělám proto všechno. Vybírejme chytřeji energetické zdroje a přestaňme se chovat lehkomyslně. Zapomeňme na ropu a uhlí a nahraďme je něčím jiným, účinnějším. Něčím, co přinese dobré výsledky. Kdyby tak víc lidí mělo někoho jako jsem já. Slyšíš mě?